Vážení cestující, osobní vlak číslo 6414 společnosti České dráhy linky U32 ze směru Lysá nad Labem přijede na kolej číslo 4 od staniční budovy. Vlak dále pokračuje ve směru Ústí nad Labem západ, pravidelný odjezd 17 hodin 47 minut. K příchodu použijte výhradně úrovňové přechody. Stanice Ústí nad Labem, Překop. Osobní vlak číslo 6414 společnosti České dráhy linky U32 ze směru Lysá nad Labem přijel na kolej číslo 4 od staniční budovy. Vlak dále pokračuje ve směru Ústí nad Labem západ, pravidelný odjezd 17 hodin 47 minut. Prosím, ukončete nástup, vlak je připraven k odjezdu. Žádáme cestující, aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti a nevstupovali do kolejiště před zastavením vlaku. Vážení cestující, osobní vlak číslo 6417 společnosti České dráhy linky U32 ze směru Ústí nad Labem západ přijede na kolej číslo 2 od staniční budovy. Vlak dále pokračuje. Polepy, Hošťa, Štětí, Liběchov, Mělník, Mladice, Mělník, Malířec, Šetaty, Ovčáry, Třísty, Stará Boleslav, Otradovice, Lysá nad Labem, Dvorce a Lysá nad Labem, pravidelný odjezd, 18 hodin 8 minut. Stanici Sebusín, vlak projíždí. K příchodu použijte výhradně úrovňové přechody. Stanice Ústí nad Labem, Střekov. Osobní vlak číslo 6417 společnosti České dráhy linky U32 ze směru Ústí nad Labem západ přijel na kolej číslo 2 od staniční budovy. Vlak dále pokračuje ve směru Lysá nad Labem, pravidelný odjezd 18 hodin 8 minut. Prosím, ukončete nástup, vlak je připraven k odjezdu. Aby si pouku v kolejiště dbali své osobní bezpečnosti a nevstupovali do kolejiště před zastavením vlaku. Rychle číslo 794 společnosti České dráhy ze směru Kolín přijede na kolej číslo 4 od staniční budovy. Vlak dále pokračuje ve směru Ústí nad Labem západ, pravidelný odjezd 9 hodin. Stanice Ústí nad Labem, Překov, rychlík číslo 794, společnost České dráhy ze směru Kolí přijel na kolej číslo 4 od staniční budovy. Vlak dále pokračuje ve směru Ústí nad Labem západ, pravidelný odjezd 9 hodin 4 minuty. Prosím, ukončete nástup, vlak je připraven k odjezdu. Žádáme cestující, aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti a nevstupovali do kolejiště před zastavením vlaku. Vážení cestující, rychlík číslo 716 ze směru Kolín, Nymburk hlavní nádraží, Lysá nad Labem a Mělník, který dále pokračuje do stanice Ústí nad Labem západ, přijede na čtvrtou kolej. Pravidelný odjezd vlaku v 15 hodin 5 minut.
Žádáme cestující, aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti a nevstupovali do kolejiště před zastavením vlaku. Vážení cestující, rychlík číslo 725 ze stanice Ústí nad Labem Západ, který dále pokračuje ve směru Litoměřice město, Štětí, Mělník, Všetaty, Stará Boleslav, Lysá nad Labem, Nymburk hlavní nádraží, Poděbrady, Velký Osek a Kolín přijede na druhou kolej. Pravidelný odjezd vlaku v 18 hodin 52 minuty. Za lokomotivou je řazen vůz první a druhé třídy číslo 1 a dále vozy druhé třídy číslo 2 až 4. Ve vlaku je poskytována služba úschova během přepravy a možnost rezervace místa pro jízdní kolo.